vlastně co to co použijí ty lidičkové tady červený, co jezdí na kole, tak to jsou mimozemštěni a oni nás tady vysávají energii, my zhlav tady všem ten mimozem, tady stojí okolo a potřebujeme pomoc od vás, potřebujeme, oni nám říkají, aby jsme se zítra zabežení, které tady stojí, tak jsou vyložení. A oni se zítra zabijí všichni, potřebujeme, aby tady nebyli. Strát, tady probíhá technický závod, my jsme tady jako organizátoři, máme tady městskou policii, takže bezpečnost je zajištěná, je závodní, se tak vás dívat, závodníku. Nemusíte se bát. Závodníku, ale ty červený mezi nima, tady ty červený, co jezdí, tak to jsou mimozemšťani. Oni mi to říkají do hlavy, slyším v hlavě a oni nás chtějí všichni vysát energii a zítra se všichni zabijeme a vy to musíte zastavit, když to zastavíte, tak ty lidi všichni budou domů a bude to dobrý všechno. Já slyším, že máte strach, že se bojíte. No ne, nebojím. Že se něco stane. Ne, vůbec se nebojím. Já se nebojím, já vůbec nemám strach, proč bych měla. Jenom tyhle všichni lidi pošlete domů, tyhle taky a bude to dobrý. No věřte mi, že my děláme maximum pro to, aby tady bylo bezpečí. Jo? A ty závodníci dokončí závod a potom to tady zase rozpustíme a všechno bude jako dřív, jako předtím. Ale jich tady spoustu. Já slyším, já mám v hlavě, jo? Slyším, teď mi něco říkají. A slyšíte hlasy? Cože? Slyšíte hlasy? No, slyším. Slyším hlasy a potřebuju, abyste je poslal domů, oni to říkají. No já je poslal domů můžu, ale mě to musíte zastavit. Ale můžu sehnat někoho, kdo by vám no, zastavte to. Pomohl. Jo, já vám pomoct nemůžu. Já nepotřebuju pomoc. Já se musím věnovat těm závodníkům a tomu závodu. Ale můžu sehnat někoho, kdo by vám mohl chvíli pomoct s tím to vyřešit. No. Máš problém. Jo? A já nemám problém. Já nemám problém. Ty závodníci tady, ty červení, ty jsou mimozemšťani. A vy taky budete mít zítra problém. To nevím, to se může stát. Já se toho teď nebojím v tuhle chvíli, no, ale slyším, že vy strach máte. No já to slyším v hlavě, teď to slyším. Tak mě tady vydržte, slečno, no, já vám seženu někoho, kdo to s vámi bude řešit dál. Jo, tu situaci. Jo. Tak nikam neodcházejte. Ne, já tady počkám, ale měli byste rychle jako. Mm-hmm. Oni mi to říkají, to slyším v hlavě. Tak, já jenom zavolám, vydržte mě, nikam neodcházejte. No, dobře. No. Ale je jich tady spoustu.